Že čau lidi, vítejte u Hayflay 2 Deathmatch. A přece jsme říkali, že teda nebude natáčet nic jiného než Minecraft, ale přece jenom by se mohl natočit Hayflay 2. Teďka se jdeme zahrát. Nevím, jak mi to bude. Dneska už jsem hrál. Ale nevím. Au. No. Jo, on byl tady někde. Jau. Je to taková střílečka, prostě. Já to dělám určitě střílečka. Co říkám, střelím jednou, jsem na tvé jednou. Tak, dobrý. Tyjo, toho se musím dostat. Ale jak? To o, tady může být 200. Dobrý. Nevím, jestli budu mít nevím, jestli to někdo dá, ale Garry's Mod, tak to taky asi budu natáčet. A no, dobrý. A prostě takhle a nevím, jestli si asi si tady spíš hrajou takový profíce, no. To si podle. Tady to vypadá dobře. Jo. Odkuď. No, co jdu tohle dělat. Já, kdybyste nevěděli, co dělají tyhle sudy, tak nejsou bezpečný, jsou... Au. Aha, no dobrý. Jsou nebezpečí, protože vybuchují takhle, tady to ukážu, tak takhle vybuchujou a... Sočí... Dobrý. A... Vlastně se to vlastně i koupí i za Hayflay 2, takže... A hraje se to na Steamu. Nevím, jestli to někdo zná, ale... Možná jo. Au. Ježiši Maria, tak tady to je ještě. No. Tohle asi znám, nevím, ale zkusím to. Aha, to je tato mapa, ale musím ještě podívat, kdo jsem. Options, yes. Chci být tenhle ten, protože... Ne, pardon. Vlastně nechci střílet.
Dejte se, tu zbraň. A štěstí. Aha. Aj. Já se budu tady. Bude jim tady pomáhat tady tou úžasnou zbraní. Sakra. Bude tady. To se nabíjí elektrikou a tolik životů. No, 200. Jo, kdo by nevěděl, co je to, jak to má teďka 200, tak to jsou, to je nepůstřelná vesta. To jsou životy. Ačet. Sakra, seká, to není dobrý. Sakra. Tady to bych toho docela rád. Jo, super, jsem se zabil. A smůla. Pomoc. No ale, super. Tohle je dobrý místě. Ne, mě nedáš. Já jsem super dobrý. To se mi bude hodit. Co se naplní? Je to to dobrý místo? Sakra. Jo, je to to dobrý místo. Tohle. To je moje oblíbená zbraň. Ale. Takže. Sakra. Ne. Da. Nekrať. Sakra. Co vole? Parfinti. Většinou se spavnuje tady. Nevím proč, ale... Da. Necháte mě? Kdo to na mě střílel? Ty? Tak, seš. Da. No tak to ne, to mi dej. To jde jako, když si neobíš. To můžu být jenom já. No tak ještě to mám já. No dobře. Tak teď už to může být i někdo jiný, ale...
Já sorry. Ne, jo, aha, mě jsou proti mě, dobrý. Ne, to je spíš blbý. Headshot. Zabij mě. Já ti dám, že budeš, že budu proti vám. Já budu. Takže... budu právě naopak! S váma budu. Tak jsi to dělá. Yes. Tak jsi to dělá. Granát! Když jsem prostě dal granát. Opravdě vůbec se potřebuju. Ha! To se mi povedlo, co? Ne! Da-da-da-da-da-da. Sakra, seká se mi to docela hodně. Se omlouvám, ale... nevím, proč se mi takhle seká, ale... budu stát, ale se mi to nespraví. Tak já už to asi teda ukončím. A... zatím...